Ještě za mých mladých let, kdy se chodilo do školy. Teda ono se prej do té školy chodí i teďko, ale to bych musel ověřit z nezávislých zdrojů. Tak tehdy nám naše paní učitelka říkala, že věta nesmí nikdy začínat slovem že. A asi měla pravdu, proč ne? Jenomže ona nevěděla, že je teďko teda ten říjen. A protože je teďko teda ten říjen, tak je tady The Man in the Park. The Man in the Park je hra, ve který skutečně sedí pán na lavičce. I když jako mohl by mít trošku lepší, řekněme, tvář, která by nepřipomínala něco, co někdo vytvořil s tím, že to bude zdobit jenom nohu nějakého stolu. A mohl by mít trošku líp uspořádaný ruce, ale jinak nemůžu říct, že by ta hra neodpovídala svýmu popisu. Takže tady jsou dokonce 4 tlačítka, nejenom 2 jako v těch ostatních, takže Ečko, který nefunguje, skvělý. A už to něco dělá. Jo, tady ty hry mají ve zvyku mít brutálně malou citlivost, ale dobře. Prosím, pomozte mi, nemůžu najít svého synovce Timmyho. Viděl jsem ho na tom dětském hřišti, ale teď jsem příliš unavený, abych se po něm díval a mám strach, že má hlad. Dokázal byste ho prosím najít? Unavený, jasně, dobře. Tobě se ztratí synovec, ale já ho půjdu, dobře. Ale tohle je nějaká parodie na ten Slide in the Woods. Protože já už jsem se jednou klouzal, není to tak zrovna tak dávno. Fakt že asi jo. Timmy, seš tu Timmy? Obyčejný ne by mi stačilo. Čeká, co? Dobře, tak ještě jednou. Prosím, pomozte mi, nemůžu najít svého synovce Timmyho. Viděl jsem, že si hrál na hřišti, ale teďko jsem příliš unavený na to, abych se po něm díval. A mám strach, že je hladovej. Prosím vás, podíval byste se po něm? No samozřejmě. Ty seš moc unavený, ale jo, dobře. Ne, teďko si dělám na půl prdel, co to má být? Dobře, hádám, že jsem asi použil nějaký špatný konec. Ale předpokládám, že s tím autor počítal. Protože ano, jako je docela přirozený, že se člověk jde podívat do skluzavky, že jo. Já nevím, tak se tam budeme podívat třeba z té druhé části. No dobře, tak taky ne. Ne, děkuju, to už jsem zkoušel. A nedopadlo to úplně dobře, třeba se schovává v koši. A našel jsem čokoládu, nebo co, už jsem to nesíhl dočíst. Přeci jenom v čokoládě je cukr. A cukr je energie. Takže já si myslím, že to brutálně vojebu tady tu hru tak. Že tady toho starého pána nakrmím čokoládou a on bude mít energii, aby šel toho svého synovce hledat do té skurvené kluzačky sám. Ne, ale já mám čokoládu. Ty jsi to asi nepochopil, promiň, já mám čokoládu. V té chvíli tady veškerá diskuze skončila, prostě já mám čokoládu, ty si pro... Dobře. Co je tohle vůbec? Jako na první pohled to vypadá jako nějaká řeka. Našel si částečně sežranou čokoládu. Vypadá v pohodě. Možná, že Tommy mu se bude líbit.
Tommy? Myslím, že Tommy tam je. O, děkuji, pane. Řekněte mýmu dědečkovi, že se vrátím brzo. OK. Zajímavý, stejně jako na většinu žen, na Timmyho funguje velmi dobře čokoláda. Děkuju, že jste Timmymu dal svačinku. Dobře. Šel jsem do kluzačky. Výsledek, mý tělo se nikdy nenašlo. Sebral jsem čokoládu, ani jsem jí nesežral, dal jsem jí dítěti v klouzačce, výsledek, mý tělo se nikdy nenašlo. Dobře, začínám přemýšlet, jestli tady vůbec existuje šance, že se mý posraný tělo najde, a když na to tak teďko koukám, tak mi došlo, že jediná možnost je odejít odsud pryč. Přesně tak, ano, já jsem to uhádl, ty vole, já nejsem tak blbý na ty hádanky. Takže, ano, poučení, pokud se naskytne možnost někomu pomoct, tak prostě jděte pryč. Protože přesně tak, dostal se bezpečně domů, protože si nemluvil s divnýma lidma. V parku, v noci, dobrá práce. Tahle hra se jmenuje Woods in the Cabin. A pokud si někdo říká, že by se to možná mělo spíš jmenovat The Cabin in the Woods, tak má pravdu. Aspoň teda dávalo by to logický smysl, co? Jenomže autor tam psal. Ano, přesně tak. Protože autor tam psal, že on se inspiroval filmem, nebo co to je. Já jsem to neviděl. Chata v horách. No a chtěl tomu dát trošku originálnější název. Ano, někdo tady byl idiot a úplně si to splet. Prostě stromy v chatě, co to kurva je, že jo? A navíc tady nejsou ani žádný stromy, je tady jenom postel a nějaká spíčená židle. A čistá postel. Počkat. Já jsem před chvílí v jiný hře říkal, že jsem si udělal research. A pokoušel jsem se vyloučit ty ultra krátké hry a ultra trolovací hry. Očividně jsem selhal.